pátek 11.12. proběhlo v prostorách Krajského úřadu v Karlových Varech předávání medailí za zásluhy o bezpečnost, a to konkrétně osobnostem, které se zasloužily v druhé vlně pandemie COVID-19. Karlovarský kraj v čele s hejtmanem Petrem Kubisem chtěl tímto oceněním poděkovat všem, bez kterých by druhou vlnu epidemie nebyl schopen ustát. Ti lidé, kteří tu dnes byli, dostali ocenění Rady Karlovarského kraje, byla to medaile za zásluhy o bezpečnost. Byli to hasiči, byli to ředitelé nemocnic, vojáci, byla to ředitelka hygieny. To jsou lidé, se kterými vlastně v rámci krizového štábu od začátku pracujeme na zvládnutí pandemie a považuje za obrovské odborníky. Předávání medailí za zásluhy o bezpečnost proběhlo bohužel jen v úzkém kruhu oceňovaných osobností, a to z důvodu vládních protiepidemických opatření. I přesto panovala příjemná atmosféra a někteří se vyjádřili k průběhu jejich práce. No, pro nás na začátku nebylo jednoduché, protože jsme vůbec nevěděli, do čeho jdeme, jak se máme na to připravit, jak zorganizovat tu práci. A ten nápor na naše zaměstnance v první vlně byl obrovský. Tudíž jsme se to snažili nějakým způsobem vyřešit, rozdělili jsme si směny, ale nebylo to jednoduché. Pomohla nám vyšší odborná škola zdravotnická, kde jsme je v rámci praxe zacvičovali. Situace byla při první a druhé vlně pandemie velice náročná, a to jak po psychické, tak fyzické stránce. Bylo nutné neustále přicházet na způsoby té nejrychlejší a nejefektivnější práce. První vlna byla spíše o schánění a distribuci ochranných prostředků, kterých bylo v tu dobu nedostatek. Zatímco ta druhá vlna, to už jsme byli vybaveni po této stránce, řekněme, velmi dobře. Třetí vlna pro nás bude znamenat daleko masivnější nasazení našich lidí přímo v nemocnicích, protože na vrcholu druhé vlny jsme nasazovali hasiče přímo v covid centrech, a to si myslíme, že i tím, že se stahuje armáda z těchto činností, takže hasiči budou muset nezbytně nutně pomáhat hlavně v nemocnicích. Ocenění krajské rady si jistě tito odborníci zasloužili a patří jim za jejich odváděnou práci velké díky.